Já jsem vždycky chtěl napsat knížku, protože moje babička je češtinářka, nebo byla bohužel. Oba moji rodiče jsou učitelé, já jsem to ohromně četl v dětství. A pochopitelně, když hodně čteš, tak sníš o tom, že bys taky jednu knížku někdy napsal. Pak jsem se k tomu dostal docela náhodou. Studoval jsem žurnalistiku a někdy ke konci studií, tak jsem se vydal na tu cestu do Jeruzaléma. Pak jsem na tom rok vůbec nemluvil. Pak mě pozvali na pár rozhovorů s chodou náhod, jak každý rozhovor řetězí ty další, tak si mě pozvali do radiožurnálu, takhle a v radiožurnálu jsem zmínil, že si dovedu představit, že bych o té cestě jednou napsal knižku a na základě toho se mi ozvali zvou nakladatelství a tak jsem si říkal, no tak to, to by mi babička neodpustila, kdybych to neudělal v takovouhle situaci, tak jsem se s jedním z nich domluvil a knižku jsem napsala letos už jsme tenhle proces opakovali po čtvrtý. Takže jsem k tomu přišel náhodou, byť to pro mě vždycky byl sen psát knížky. Podle mě vždycky autor, když odevzdává tu knížku, tak musí mít pocit, že je dobrá. I když za dva roky, když se ohlédne za tou knížkou, o které si před dvěma lety myslel, že je dobrá, tak si říká, pro boha, jak, jak jsem to mohl napsat takhle. Jo. Je to moc hezký vidět ten svůj vývoj. Mně třeba moje první knížka už se vůbec nelíbí, abych to napsal úplně jinak a nedokážu to po sobě číst. Na druhou stranu, když jsme dělali dotisky, tak jsem nic neměnil. Já mám rád, když ty věci zůstávají zachované tak, jak byly napsané před lety. Snažím se ty knížky měnit nikoli jenom ve smyslu toho, že se snažíme mít čím dál lepší sazbu a čím dál kvalitnější ilustrace a že řešíme papír a že řešíme tyhle technické detaily, což mě moc baví, protože to člověku dá úplně nový vhled do té problematiky, když se o tohle začne zajímat, je to velké dobrodružství. A já se ohromně rád bavím s odborníky, tak mě těší se potkávat s těmi tiskaři a sazeči a radit se s nimi o tom. Ale zároveň se snažím posouvat tu linii toho příběhu, aby ty knížky trochu stádly se mnou. Takže když jsem psal první knížku o 21-letém klukovi, který se vydává poprvé v životě sám pěšky za hranice kontinentu, tak ta knížka byla mnohem nejvnější a mám pocit, že byla mnohem víc o mně, než třeba knižka Poslední prázdniny v Evropě, kde jsem se naopak sebe snažil co nejvíc upozadit, ale snažil jsem se dát co největší prostor těm řidičům a tím příběhům, na které jsem po cestě narazil. Takže vnímám nějakou změnu a těší mě, že ji vnímají i čtenáři, protože když jsem četl recenze na, na tu novou knižku a ty recenze čtu vždycky, tak to je jedna z věcí, kterou lidé zmiňovali: že se jim líbilo, že to je tentokrát méně o mě a že to je víc o těch zemích. A v tom vidím udržitelnost a takhle bych rád pokračoval. Já jsem překvapený, že vůbec ten žánr dosud existuje. Ono, když my jsme vydávali před pěti lety první knížku, tak to ještě tak úplně nebylo. Já si pamatuju naše jednání s Albatrosem, kdy jsme řešili, že ten cestopis už je trochu jako zapomenutý žánr. A najednou se ukázalo, že lidi cestopisy číst chtějí. Během těch pěti let vznikla spousta báječných knížek. A myslím si, že ten žánr se najednou tak jako obnovil, že se ukázalo, že to chce psát spousta mladých autorů, protože v těch 90. letech a na přelomu tisíciletí cestopisy vycházely a ve to byly cestopisy nějakých starších autorů a zdálo se, že ten žánr těch mladých jsou nějaká videa. A ukazuje se, že ne. Takže si myslím, že díky tomu, že se toho chytla tam mladá generace, jako jsem já, jako je Dominika Gavličková, jako je Jirka Kalát, jako je Tomáš Šebek, jako je, teď bych nerad na někoho zapomněl, výborná knížka Saudake na, na kole a jakém kolem světa. Takže si myslím, že tím přílivem nových autorů se ukazuje, že ten žánr má budoucnost. A podle mě, knížka vždycky bude předávat informace a příběhy způsobem, který video nedokáže nahradit, protože video je dané a konkrétní, zatímco ta knížka dává prostor pro představivost a umožňuje těm čtenářům zažít to dobrodružství tak, jako kdyby tam byli oni sami. Já si myslím, že fotografie vůbec nemusí definovat cestopis. Naopak vždyť v těch starých cestopisech fotky nebyly. V řadě z nich, jo? pokud třeba Verna bereme jako cestopis, to jsou knížky, na kterých já jsem vyrůstal Vernejovky, tak tam vždycky byly krásné ilustrace, já jsem na ně koukal. A říkal jsem si, no jak to tam mohlo vypadat tehdy. A jak byly černobílé ještě, tak to člověk měl i bez těch barev a probouzelo to jeho představivost. A proto já pracuju s ilustracemi. Které jsou dostatečně konkrétní na to, aby si člověk dovedl představit, jak to tam opravdu vypadá. Některé naše ilustrace jsou v podstatě překreslené fotografie. Ale mám to raději. Takže si myslím, že ty fotografie ne, ne, nemusí nutně nebo nesouhlasím s tvrzením, že by cestopis musel mít fotky. A vlastně mě trošku mrzí, když se s tím občas setkávám, že lidé říkají, no, knížka byla fajn, ale mrzelo mě, že tam nejsou fotky. Ty ilustrace jsou krásné. Eh, podle mě hezká ilustrace je nadčasová, že hezká ilustrace bude hezká ještě za 100 let. A navíc ilustrace vytváří knížku tak hezkou, že si lidi chtějí koupit domů, což by moje fotografie rozhodně nezvládly. Vlastně všechny moje knížky ilustrovali stejní lidé, Lukáš Tomek a Ilona Polanská. My jsme si je vybrali, takže jsme si s Martinem, se kterým plánuju přednášky a vydávání knížek, tak jsme si udělali rešerši všech českých ilustrátorů, kteří byli dohledatelní. Prošli jsme si jejich práci a ono za stolik ilustrátorů u nás není, aby to nešlo udělat. To byla otázka několika dní. A vytipovali jsme si pár z nich, kteří se nám líbili. A Tomsky a Polansky, jak si Lukáš a Ilona říkají, tak ty, ty byli favorit číslo jedna. A říkali jsme si, a to není, oni na to budou mít čas. A Oni už byli poměrně známí v té době a tak jsme moc nevěřili tomu, že by se to mohlo realizovat. Nicméně se jim napsali e-mail a Lukáš odepsal během hodiny a napsal, jo, to je skvělý, to známe, to ilustrovat chceme. A od té doby ilustrujeme spolu. A baví mě, že jednak si na těch knížkách víc pracuje Lukáš než Irola. Oni si vždycky každou zakázku rozdělí, takže se jeden věnuje víc, druhý méně. A Lukáš má smysl pro dobrodružství, ohromně si rozumíme na té lidské úrovni. Má smysl pro humor. A já ho vždycky moc rád vidím a ty ilustrace společně plánujeme tak, že já mu vyberu třeba 80 námětů. K těm námětům mu dám fotografii a popíšu nějakou impresi, kterou ta ilustrace má vyvolávat. A často to jsou velice nekonkrétní věci. Že to je třeba růžová nebo sentiment. Jo? A Lukáš si při podívá na ty fotky, přečte si, co by to u lidí mělo vyvolávat. A je to ilustrace, které, já nerozumím tomu, jak je to možné, ale já vždycky, když ty ilustrace pak dostanu, tak si říkám, to je neuvěřitelný, jak on to mohl takhle vystihnout. A Prázdniny v Evropě byla první knížka, kde dělal ilustrace až po té, co byl text. Dřív dělal ilustrace, aniž by znal ten text. Měl jenom fotky a, a, a pár vět o, o, tom námětu. Takže ta spolupráce mě ohromně baví. A jsem rád, že tu knížku zase nedělám celou sám, že to dělám s někým. Že vlastně čtvrtina stránek, my tam máme 70 celostránkových ilustrací, takže čtvrtina stránek té knihy nejsou stránky moje, ale jsou to stránky Lukáše a Ilony. To téma Evropy a Evropské unie jsem si vybral protože že se začalo u nás otevřeně hovořit o referendu o vystoupení z Evropské unie. Což je pro mě docela osobní téma. Já, jak jsem studoval žurnalistiku v Praze a v Brně, tak zůstávám pořád v kontaktu s novináři, to jsou moji přátelé. Ještě se občas potkám s některým ze svých vyučujících. A zrovna tohle téma jsem řešil s Jakubem Mackem, který je teď v katedry mediálních studií v Brně. Seděli jsme spolu večer venku a Jakub, a to na mě nechalo silný dojem, on říkal, hele, pokud u nás proběhne referendum o vystoupení z Evropské unie, tak si absolutně nejsem jistý tím, jak to dopadne. A je povinností každého, kdo s tím nesouhlasí a je přesvědčený o tom, že by Česká republika v Evropské unii měla zůstat, tak aby udělal všechno pro to, abychom z té unie nevystoupili, protože ty jazyčky vah budou hodně vyrovnané a budou rozhodovat jako možná stovky tisíce hlasů. A tak mě to tehdy inspirovalo k tomu, že bych měl e, přiložit ruku k dílu. A já úplně nechtěl nikoho přesvědčovat, aby, e, aby referendum nebylo, nebo jak by mě v referendu hlasovat. Ale jednoduše jsem si říkal, tak prezentace Evropy v českých médiích je s vlastně ní negativní. Cokoliv, co se člověk dočte ve spojení s tématem Evropy nebo Evropské unie, tak jsou nějaké marginality, jako je pomazánkové máslo a rum a nikdo neřeší ty velké věci. A když jdu okruh dál, tak jsem si uvědomil, že se vlastně ani nemluví o těch jiných evropských národech, přestože společně sdílíme tu Evropskou unii. Tak jsem si říkal, tak já udělám cestu po Evropě, přispěju tomu, abych, aby se o Evropě mluvilo taky hezky a dám lidem příležitost poznat ty národy Evropy, se kterými sdílíme kontinent, s některými z nich sdílíme i tu unii a přesto je moc neznáme. Takže jsem napsal knižku o Evropě, což bylo úplné antitéma když jsem se ptal lidí, jestli je to zajímá, tak se shodovali na tom, že ne. Ale o to větší smysl jsem v tom viděl. Evropská unie, myslím, že tohle slovo tam vůbec nezazní v té knížce, ale spoustu témat, které na úrovni Evropské unie řešíme, tak tam otevírám a bavím se o tom s lidmi. A jednoduše jsem chtěl přispět tomu, aby se o tom našem rodném kontinentu bylo taky hezky a inspirovat lidi k tomu, aby se vydali na výlet někam po Evropě a poznali to na vlastní kůži. Takže neměla to být žádná agitace, ale ta knižka vznikla jako reakce na eh, diskuzi o referendu o vystoupení z Evropské unie. Překvapení to pro mě bylo rozhodně. Já jsem vůbec nečekal, že to vyhraju. Dělá mě to radost. Zároveň si uvědomuji, že kategorie nejlepší je ohromně relativní. Můžeme to definovat jako cestopis, který nejvíc zaujal porotu, která byla člená, takže možná miliony potenciálních čtenářů by volili jinak a víc by se jim líbila jiná kniha. Každopádně je to pro mě velké vyznamenání. Lidi mají rádi taková ta jako formální zastavení, kdy ta se mohou poplácat po zádech. Já jsem to takhle vždycky měl, takže mě to udělalo ohromnou radost. Myslím si, že nám to může pomoci třeba v překladech, které teď řešíme. Teď řešíme, ten už bude realizovaný, překlad do slovinštiny, že ta knížka vyjde ve Slovinsku. A řešíme polštinu, řešíme angličtinu, takže tam vždycky nějaké formální ocenění je, je další argument, proč tu knížku vydat. Takže je to prima a jsem rád, že vůbec ta cena vznikla, protože každý žánr má nějakou svoji cenu a myslím, že i cestopis si to zaslouží. Já si myslím, že zrovna Hanzelka a Zygmunt jsou aktuální i pro moji generaci, protože byli džentlmeni, dobrodruzí, zároveň velice pracovití lidé. A to jsou tři věci, které jsou inspirativní a důležité i v našem čase. Že dokázali skombinovat ten smysl pro dobrodružství a tu píli, tu preciznost, se kterou zapisovali všechny získané materiály, se kterou vytvářeli ty rozhlasové reportáže, se kterou konec konců plnili ten původní účel toho sehnat ty nové zakázky pro tu Tatrovku, které nakonec nebyly realizovány z politických důvodů. A tohle mě přijde inspirativní, protože i v dnešní době, pokud člověk chce vydávat knížky a chce, aby ty knížky byly dobré, tak tomu musí především věnovat ohromné množství času. A v tomhle jsou pro mě Zikmunda Hanzelka inspirativní. Jejich knížky na čtyři nemám, mám je doma. Občas je prolistuju, je to krásné. Ohromně se mi líbí ty mapy jejich a tak, takže to kouzlo starých časů pro mě, ale stále mi ten příběh přijde aktuální tím, že ho provázely hodnoty, které jsou důležité i dneska. Naopak třeba Emil Holub, jakkoliv mám Emila Holuba rád a moc rád si o něm něco přečtu, tak Emila Holuba už vnímám jako cestovatele staré doby. Konec konců, když na svatební cestu dvou letou do Afriky vzal tehdy 16 letou svoji manželku, tak to už člověk vnímá, že to už opravdu je teda jiné století úplně. Ale u toho Zikmunda a Hanzelky to takhle nevnímám. Já vždycky dělal to, co mi zrovna přišlo jako dobrý nápad. Takže jsem se snažil, ačkoliv třeba přednášky si plánuju dlouho dopředu a e, jsme domluvení s nakladatelstvím, že letos napíšu knížku, tak jednak zároveň vždycky chci mít možnost to zrušit. E, takže e, i když domlouváme, jak to uděláme s knihou, tak všichni od začátku vědí, že kdybych nebyl spokojený s tím námětem, nebo nebyl spokojený s tím, jak se mi to povedlo, tak knižka letos nebude. A zároveň se snažím si zachovat spontanitu v tom cestování a ve výběru těch témat. Cesty naplánované dlouho dopředu nemám. Mám spoustu snů, které chci realizovat. Nevím, kdy přesně to udělám, ale vím, že to udělám. Na tom pořadí mi nezáleží. A vždycky se snažím na začátku roku se zamyslet nad tím, co mi tenhle rok přijde jako dobrý nápad. Co nějakým způsobem souzní s obdobím života mého a s mými plány. Takže třeba cestu buď po České republice nebo další cestu po Evropě chci udělat, až budu mít dítě, protože vlastně tak mám dítě tady, tak nebudu jezdit daleko nebo budu jezdit i s dítětem. Teď mě to hodně láká znovu se vydat do Santiago de Compostela, což je trochu reakce na ten směr, který jsem naznačil prázdninami v Evropě. Že já si nechci vybírat témata, která jsou prvoplánově zajímavá, ale chtěl bych se v psaní vydávat tou cestou objevování toho zdánlivě banálního a popisování za takovým způsobem, abych lidi natchnul pro tu věc, která je zdánlivě zřejmá. To jsem udělal u Evropy, protože jsem se bavil s lidmi o tom, že chci udělat cestu po Evropě, tak spousta lidí říká, no Evropa, teď to, teď to, všichni známe, ne? A já jsem chtěl ukázat tu Evropu, kterou neznáme. A teď by pro mě mělo být úplně stejnou výzvou popsat pouť do Santiago de Compostela takovým způsobem, abych do toho vnesl nějaký nový vhled, nadhled, možná humor. Ta cesta má ohromný komický potenciál. A je to výzva. Je to vlastně mnohem větší výzva, než kdybych řekl, tak, tak já udělám cestu na koni po Mongolsku. Cesta na koni po Mongolsku je sama na sobě tak zajímavá, že bys to psal úplně samo. A mně přijde jako trochu větší spisovatelská výzva si dát něco notoricky známého, ale představit to nějakým inovativním způsobem. Necítím nutně potřebu navštěvat exotické destinace, bavilo by mě spíš pátrat po těch zapomenutých příbězích a popisovat to, to zřejmé. Což je možná lehce necestovatelský přístup, ale je to je úplně jedno. Já chci psát knížky, se kterými budu spokojený, které mě budou bavit a které budou bavit čtenáři. Já jsem při cestování takový lempl, že se na mě nikdo s žádostí o cestovatelské rady neobrací. Protože chápu, že asi nejsem správný referenční bod. A co se týká psaní, to je těžké. Já nikomu poradit nedokážu. Já si myslím, že člověk musí ty knížky psát tak, aby s nimi byl spokojený, aby měl pocit, že tomu věnoval maximum času, které mohl a že kdyby se tomu věnoval déle, tak už by to nebylo ku prospěchu té knihy. Že by mě jako čisté svědomí ve vztahu ke čtenářům, aby si říkal, tak, takhle jsem to napsal. Líp už bych to nedokázal, kdybych se tomu věnoval déle. Podle mě to je tak komplikovaná věc a taková alchymie, to psaní, že já nedokážu nikomu dát jedinou obecnou radu, jak psát knížky tak, aby zajímaly lidi. Sám to teprve objevuju, takže když se se mnou někdo chce poradit o knížky, a to se děje tedy čím dál častěji, tak se s těmi lidmi vždycky potkám, rád jim poradím ve smyslu hledání nakladatele a těchto technických náležitostí, ale co se týká toho psaní samotného, tak tam nemám ještě dost zkušeností na to, abych dokázal někomu radit. Jediné, co jsem zjistil, je, že je dobré tu knížku nepsat od začátku, protože já jsem, když jsem psal první knížku, jak jsem strávil dva dny tím, že jsem přemýšlel o první větě. A tak se říká, tak to nejde, ne? Tak jsem začal psát od prostředka, a to je dobré, protože člověk nemá pocit, že to je tak fatální psát do toho prostředka. A pak jsem k tomu dopsal ten bod. Tak to je asi jediné doporučení, které dokážu zobecnit. Tak já si myslím, že žijeme ve velmi šťastné době, ale zároveň lidskou přirozeností je hledat rizika hledat problémy. A když nemáme problémy zásadní, tak hledáme ty problémy banálnější. Já to sám u sebe vidím. Když bydlím s děvčetem, které miluju a máme vlastně krásný život tady v Praze, tak taky se nechám znepokojit těma úplnýma blbostma, který by mi bylo úplně jedno, kdybych měl zásadní problémy. Že jo? To by mě bylo úplně jedno, že jedu přeplněnou tramvají, která stojí na křižovatce kvůli autonehodě. To by mi bylo úplně jedno, kdybych měl zásadní problémy. Ale vzhledem k tomu, že je nemám, tak mým aktuálním problémem je přeplněná tramvají plná cizinců, ve které už 10 minut čekám a je mi takže to je podle mě naprosto přirozené si hledat ty problémy. K tomu nás vede naše přirozenost. Lidi mají právo na svůj strach, Nejen ve vztahu k tomu koronaviru, ale i ve vztahu k uprchlické krizi, že se to dělo málo. Nebyl nikdo, kdo by řekl, máme to pod kontrolou, víme, co se děje, máme jiné služby, nebojte. To nikdo neřekl. Jo? Jediný, kdo nabídl východisko, tak byli lidé, kteří na tom chtěli získat nějaké politické body tím, že slibovali nemožné. E takže si myslím, že naše doba je velmi šťastná a že skutečnost, že teda cítím, že občas hysterčíme a že občas máme strach, je úplně normální doklad našeho blahobytu. A já mám i takové podezření, že my to máme jako rádi si stěžovat. Že to patří k našemu komfortu. A já si taky rád stěžuju občas u toho piva. A vůbec to nemyslím vážně, já si tím jenom připomínám, jak se mám dobře. Když sedím u piva na Vinohradech a radávám na Airbnb tady debilní v Praze, tak si zároveň uvědomuju, jak jsem rád, že v tomhle městě žiju a jak jsem rád, že ho jezdí poznávat lidi z celého světa. A to, že to nadávání je taková nadsázka. A my jsme národem recesi a málo co myslíme vážně. A myslím si, že ani to naše stěžování vážně nemyslíme. A dokonce, a to je teda odvážná, odvážné tvrzení, ale já si i myslím, že když lidi můžou jít jako vykupovat zboží z obchodu, tak to berou jako takový braný cvičení a vlastně je to baví trochu. Jo, že někdo, komu je 60 a zažil ty bratní cvičení a zažil tu vojnu, tak má radost, že to teď může ukazovat těm svým dětem, jak se nakupují ty zásoby a tak. Dovedu si svýho otce představit v této poloze. My když jsme se v roce 2002 evakuovali během povodní, tak můj otec, já jsem z Českých Budějovic, které byly zaplavené poměrně hodně a teda přišla nám ta evakuační výzva, No, já jsem dlouho neviděl dědečka tak nadšeného, jako v okamžiku, když jsme nakupovali konzervy a evakuovali se na chatu. Takže si myslím, že to lidi můžou mít taky rádi. No. Koníčku mám spoustu. Jo? Třeba to saunování, to si troufám říct, že můžu označit za koníček, protože do sauny chodím minimálně dvakrát týdně. Moc rád, moc rád cestuju po Česku, což dělám taky díky, díky přednáškám. A já to miluju, já si prostě sednu do vlaku a jsem šťastný jenom z toho, že jsem na cestě, protože ten pocit být na cestě je úplně stejný, ať už je člověk kdekoliv na světě, prostě je na cestě. A na cestě znamená být připravený řešit nějaké nečekané události, intenzivně vnímat všechno, co je kolem vás a tak se jako odevzdat do rukou osudu. To pro mě znamená být na cestě. Tak to mám ohromně rád, být na cestě. Hodně, hodně věcí mám, jako koníčku mám spojených s lidmi, protože na cestách často bývám sám. I potom tom Česku, tak když už mám volno, tak třeba chodíme hrát deskové hry s přáteli, nebo začal jsem teď pořádat u nás doma nedělní obědy, protože nedělní oběd to je hezká událost, tak vždycky na peču nebo na vařím a pozveme pár kamarádů, potkáme se u nás doma. Tak to všechno jsou moje koníčky ve smyslu toho, co dělám rád. A že jich mě teda ten jeden koníček, kterým bych se zabýval každý den, to nemám, to nemám. Já ani nedokážu nic sbírat, protože jsem na to příliš nesystematický. Ale ba baví mě se trochu zajímat o ten knižní trh třeba, takže čtu, i když já čtu takovou zvláštní metodou, že si vždycky koupím knížku, abych ji měl doma, přečtu si 20 stránek, pak ji za to odložím. jenom zajímá, jakým způsobem je to napsané, jak je to vysázené, jak vypadají ilustrace. A a jo, da, takže knížky určitě jsou, jsou, jsou můj velký koníček. I když to není taková vášeň, abych jim věnoval eh, 8 hodin, není. Když se podívám na sebe před pěti lety, tak bych asi měl úplně jiné očekávání od svého života, než eh, to, jak je to teď. A myslím, že tomu tak bude i za těch pět let. Ale já se snažím jinak vždycky dělat to, co mi zrovna přijde jako dobrý nápad. To je, jako je moje životní moto. Jak, jak si jako improvizovat hodně, ale zároveň si držet nějaké dlouhodobé hodnoty, které jsou pro mě důležité. A ty jsou pro mě jasně definované a pomáhají mi dělat rozhodnutí správně a jednoduše. Já chci dlouhodobě psát knížky chci oslovovat starší publikum, těch lidí, kteří už cestovat nemůžou a nebo cestují, ale cestování v mládí pro ně bylo nenaplněnou ambicí. Chci podporovat neziskovky, chci podporovat dobré projekty mimo rámec těch mých. Zejména ve smyslu ch ch charity a, a jednoduše lidí, kteří prostě se snaží měnit svět kolem sebe a chci se víc věnovat rodině a chci cestovat s rodiči. Tak to, to jsou. A já chci dělat věci tak, abych se za ně nemusel stydět za pět let. No. Tak to, to jsou takové hodnoty, kterých se držím a které mě docela intuitivně vedou ke správným rozhodnutím.